Tak čau, je tu slíbený pokec nedělní. Jsem ráda, že jste reagovali na včerejší pokec v dílničce. Věnce jsem umotala, měla jsem snad omrzliny, protože ještě jak ta chvůj byla od sněhu, protože jsem to měla venku předtím, tak to jo, jako varhánky, omrzliny, jako zima, ale dala jsem to. Takže už jsem psala, to je od bratrance bývalá žena, mě právě poprosila, jestli bych ji umotala. Takže slib splněn, v úterý si je vyzvedne. Takže to jsem ráda. A normálně už asi po pátý, já jsem takový strašně technický typ, jo. Už asi po pátý se tady čtu návod k těm radiátorům, že se jako k tomu vracím. A prostě já to nechápu. Jo. Takže normálně zítra snad budu volat do té firmy, kde jsem to objednávala, jestli nemají nějakého technika, že si prostě i zaplatím klidně jako, že oni jsou až někde v Jeseníku, to je na prd. Prostě mi to tu topí v noci, přes den to skoro netopí, prostě a tady se jakoby nějaký denní programování, den v týdnu a čas, týdenní programování, funkce otevřeného okna, jo, prostě různý všechno a nějaký P1, P2, P3, prostě ty vole, nechápu to, takže fakt, dneska jsem zase nespala, nevím proč, proč jsem se budila, jo. Tak, Liba Stejná mi psala, že jsou jako ty moje výtvory hezký a to, a že kolikrát co dají lidi, co vyrobí na internet a chtějí za to nehorázný prachy, tak to jako úplně s ním musím souhlasit. Protože kdybyste třeba viděli, co k nám nosí lidi za výtvory do komise, ale a i ty prachy třeba, co za to chtějí a ono se to prodá, jako sorry, ale kolikrát byste žasli. A to tam chodí paní a ta má taky ukrutný věnečky a nosí je tam už asi třetí rok, protože se ji vždycky neprodají. No, jako jo, líbilo, s tím souhlasím, to prostě fakt jako mazec. No, takže to jako je určitě. A někdo jste mi tam psal, že je hezky, jak je tu se mnou furt dneska. Hele, dneska tu není, ani nevím, kde je, možná venku, zapomněla. Ale byla tu před chvilkou, chvilinku, micina, ona sem totiž vůbec kvůli Tereze nechodí. Takže to jako, a ne, se mi to vadí. No vadí, protože je chudinka odstočená, že ona na všechny kočky prostě syčí. A Tereza tady chrněla ještě, já nevím, dopoledne, ta chrápala, ona jak má tu rýmu, ne. Takže to je jako mazec, no. Ale Tereza je tady furt, no. To jako, a micinko je chudinka vedle, tam je sedačka a na ní je deka a ona je takhle v té dece, má takhle jako bungr, takový stan. Vždycky, když vylezu, tak takhle si přeběhne. Tady je taková police, tam má žrádlo, že když přejde zase Jona zvenku, tak hned jí to jde sežrat. Takže to tam má také nahoře, tak vždycky jde a chce ňaninko. No, takže mi micinky je líto, že ona je jako zlá, jako teďko, nevím, to, no, tak byla zvyklá sama, že jo. Teď jsou tady ještě tři kočky. Kuba je u mamky, Jonáš je u Ondry, Tereza je u mě a micinko je chudák, takhle buď to, nebo je v kuchyni na židli. A to jsem vám už možná říkala. No, a Ondra byl na kérce ve čtvrtek předělávat, co měl, a já jdu asi taky na kérku. Nechám si předělat tohle a něco si tam asi dodělat, protože je to takový... Já ne, teď mi to asi zase štve, že tam jdu. Ale co? To je jedno. Asi jo teda. No prostě nějak, ale nevím co. Přemýšlím Venuši, já jsem Venuše. Ne, já nejsem Venuše, já jsem Saturn. Saturn je s tím prstencem. A Ondra je slunce, takže bych se to sem někam dala a pak nějaký různý ty a nějak to propojit. Protože já když dám ruku takhle, tak to mám, že jo, místo aby to bylo trošku hozený se. To mi asi jako vadí. A jak je to k mýmu pohledu takhle, tak třeba ten beran vypadá, no vypadá jak jsem já, Ondra, taťka, mamka. Takže si to asi nechám předělat. Teď je to jedno. Ach, už jsem zase taková na váškách. No, tak uvidíme. Mám vánoční hrneček. Máte kávu? Pak mám ještě jeden, taky červeno a zelený, ten je z Pepka. Včera jsem si udělala čaj. Já tady mám ještě cedouku, co se to nevymilo. Čaj. Na imunitu, zázvor,
s rakitníkem a zázvor s citrónem. Udělal jsem si litr hodně medu, přitom med nemusím. Med, citrónek a tyjo, tady jsem popíjela čajíček. Úplně byl výborný, protože já moc čaje nepiju. Takže to jako mi bodlo. Teď koukám na Sváťu kuřátka. To je super prostě seriál, miluju. A večer opět budu koukat na Myšlenky zločince. Jo, psali jsme si ten film, psala mi Alča, že má ráda film 7. No jasně, že jo, Brad Pitt. A teď nevím, kdo tam byl, Morgan Freeman nebo Jackson, myslím. On to starý film, že jo, to byl hit ze mýho mládí. A to jako je pěkný film, já bych chtěla nějaký prostě vraždička, nějaký psychotiller, nějaký drama, něco takového. To by se mi líbilo. To byl dobrý včera, to na co jsem to koupil, nebo dneska to bylo asi dneska odložen případy. To nebo, já už to mám bordel, jak furt sleduju tyhle krimošky. A teď jdou zrovna z pupu. Augusta a to je Luba Skořepová, ne, Krvová, asi je pletu. No, takže nějaký ten filmík, že jste mi poradili. Jinak vám děkuju, že mi tam chválíte, že se vám líbí ty moje výrobky. Samozřejmě to dělá dobře, když mi chválíte, to je jasný, že jo. To jako je úplně jasný, komu by to nedělalo dobře, že? Takže to jste hodný. A já teďkon jsem přemýšlela, už mám ten buxus, takže zítra budu běhat po doktorech. Možná v úterý jsme mohli se vrhnout na ty truhlíky. To by šlo. Já myslím, že tam třeba půjdu dneska, ale tam je taková kosa, takže se mi tam nechce. Je hrozně, jako že ta tma, jako já si na to prostě nezvyknu. To je děs. Jsem ostříhaná trošku, to mám sestříhaný. Jsem zrušila mikádo, nebo takový ten se změna. A zítra jdu konečně na ty řasy. Moc hezký to teda. A ještě musím to přezutí vymyslet. Dneska měl přijít kámoš, ale pršelo a to tak ani jako jsem nechtěla, aby v tomhle toto dělal. Nechty si musím odlakovat. Obostříhat. No tak jo, tak já vám ještě, co bych vám ukázala. Jdem se kouknout na Mici, no jestli tu není. Jo a ještě jste mi chválili ten můj adventní věnec, to jste taky hodn. Ten mám tady. On pak jako, musím vyměnit baterky. Nesvítí. Teď nesvítí, ale trošku ještě z loňska. Akorát jsem tam dneska jako trošku dodělávala něco. A takhle mám tuhle palmu, já bych ji nejradši někam dala pryč, ale to si tenkrát přinesli z Chorvatska naši semínko. A od té doby to tu je a to je hodně dlouho teda. Kopneme se, jestli tu mám halečky a zapnu ty světýlka. Teďkon tady. Ty vole. Takhle mám tady. Hezký, že jo. A koukneme se, jestli je tu Micinka ještě. Micinko, jo, tady má takhle rozvrtanou sedačku. Micinko, ahoj, miláčku můj. No, jsi byla u mě v pokoji po dlouhý době, veď, proč tam nezůstala? No, takže Micinka bydlí tady ve stanu, veď. No jo. To máš tady, promiň. No. Takže takhle je Micinka ve stanu. Pojď. Ona je taková chudinka tady. No. Prdelka moje. No jo. Musíme to zase odchlupit, to je strašné. Pušti ty chlupy. Tady každý si, já to dělám asi vždycky pondělí, středa, sobota, jak kdy, no. Že se mi to fakt nebaví, jako.
No jo, ty předeš, no jo, píšino moje, píšino moje. Teď ňanino. Čekaj, já zkusím, jestli půjde na ňaňo, jo. Máme. Takhle, kde je věcí? Pojď ňaňo, hele, takhle vždycky přeběhne. Tak, a já jí dám takhle ňaňo. Ona sežere jako pitík za týden, jo, ňaňo. Potvora. Viď? No, ono jí tohle nějak moc nejede, bych řekla. O, dobrý. Takže takhle tady přeběhne vždycky ňaňonku. No, díku, prdelko. Tak. Díku, pasě. No, pušinu. No. Takže to je moje micinka tady, no, takhle je tady vedle v té místnosti. Místo by byla u mě. A zase ona víc pouští než Tereza, takže jsem ráda. Takže mi to vůbec nevadí. Tak, vypneme světýlka. Světýlka. Už mám připravenou vánoční záclonu. Akorát nevím, jak to tam dám, že tam mám tu linku, že jo. Takže nevím, aby co pode mnou neruplo, když se na to stoupnu, protože budu muset umýt okna trošku a vidíme, snad si nezbourám kuchyň. Já se musím zeptat toho kámoša, jak mi to dělá tu kuchyň, jestli to vydrží, jestli na to fakt můžu stoupnout, no, tak jako, no nebudu říkat, kolik vážím, ale hodně, takže nevím, no nerada bych prostě přišla o linku, jo. Tak, ještě dáme cigo. Kolik je? 17, 20. A já vám to tam zase hned nandám. To mám docela zimu, vidím, tak protože větra můžu. Vy jste měli hezký víkend. A zítra staňte pravou nohou, ať do toho nového týdne vkročíte tou správnou nohou, ať máte pohodový týden. Teď, já nevím, jestli jsem to teď říkala, já jsem před chvílí telefonovala s kámošem a bavili jsme se o tom sněhu, tak nevím, jestli jsem to neříkala vám nebo jemu. Takže mají zase být jarní teploty, tak já nevím, tyjo, nechápu. Lázinec z nás dělá prdel to počasí. A nevím, jestli jsem vám říkala příhodu z krámu, jestli jo, tak sorry, tak já vám ji ale řeknu, kdyby náhodou ne, tak vám ji řeknu ještě jednou. Byli jsme v krámu s Ondrou a volal mi kámoš, to zvednu, že jo, předtím jsme byli v jiném krámu ještě, že jo, tohle bylo už, jsem si jenom vybírala nějaký svíčky a volal s tím kámošem, teď koukám na ty svíčky a šáhnu si do kapsy a já, ty vole, Ondi, já nemám telefon, a víš co, ale úplně takový to jako, třeba v prdeli, kde jsem mohla nechat do prdele, protože ho někdo ukradl, už pěká, v té vteřině tohle všechno mi proběhlo a ten kámoš říká, vole, a do čeho mluvíš? A Ondra, mami, si děláš se, a já úplně, a pak říká, Ondra, mami, ty jsi to udělala schválně, a já, co, jako, no, jako to byla sranda, a já ne. Normálně jsem tak vymaštěna, ale takovej prostě, tyva, no, a já do něj mluvím, chápete to? Tak takhle já mám palici, vím leto. No. A on mi furt nevěřil, jako, že jsem to neudělal schválně. Jo. Ale fakt jsem to neudělal schválně. No, stane se. Ale pak včera jsem mluvila zase s jiným kámošem. A ten říkal, že se mu to taky stalo, takže dobrý. Nebo že se mu to stalo s klíčem a že si dal do sklepa kolo, že jo. A ty kde mám klíče, ty jsem je nechal na chatě. Přitom měli je v zámku, že vlastně se tam jinak by se tam nedostal, jo. Takže Nejsem sama, takže dobrý. Takže takhle jako já mám tu hlavičku trošku vymaštěnou. No jo, stárneme. A pak se divím mamce, že zapomíná a že si nic nepamatuje a to už na to má nárok. Ale to někdy peklo. Ale to má na to nárok. No, tak jo. Takže já se budu těšit zase na další video. A
Další video si myslím, že budou ty truhlíky. Asi. Když teda. A pak se musíme taky někdy domluvit na nějaký čas a uděláme streamek, co vy na to. Aby jsme se tak jako přímo uděláte si kávičky, čajíčky, někdo si dá k tomu pivíčko, někdo količku, cigárko a budeme kecat. Co vy na to, to jako už jsme hodně dlouho nestreamovali, takže to by bylo super. Musíme se, když tak mi jako vy, když budete komentovat, tak tam napište třeba na konec komentáře, teď plácnu, že máte čas, třeba středa, od 6 do 8, nebo jo. A potom nějak, jak se shodneme nás co nejvíc, tak bychom mohli udělat streamek. To je nápad. Jsem chytrá. Tak jo. Tak se mějte krásně. Dohulím, dopiju kávičku, jdu se umejt a šel se půl ležet k telce, no. Si myslím. Jo a naložila jsem zase maso na kaťák. Ondra chtěl kaťák. Ale už ho mám, teď ho mám jako míň, to bude na jeden obídek. No a tak, když to Ondrášek chtěl, tak maminka mu to uvaří, že? Jsem hodná maminka. Tak jo, čau, jste se hezky.